nezávislá. Ahoj, zdraví vás Lucka. Mým dnešním hostem s tématem poruch příjmu potravy je krásná zpěvačka, bývalá superstar a teď i soutěžící ve Stardance Tereza Mašková. Ahoj. Ahoj, Terko. Ahoj. Já děkuji, že jsi přijala pozvání do mého podcastu Nezávislá, protože ty jsi prošla podobným problémem, jako jsem měla já před 20 lety, kdy jsem se letěla s anorexí. A ty jsi to měla kombinovaný, co už jsme se bavili předtím, když jsme se už tak nějak jako oťukávali, tak si říkala, že nejdřív to bylo prvotní, jako to byly začátky anorexie nejdřív. Vlastně ze začátku, když už jsem s tím začala nějak jako, nazveme to blbnout, tak bylo takový, že vlastně držíš si nějakou stravu, to, co jsme se bavili, snažíš si jíst zdravě, potom začneš si na sobě všímat, že aha, já to tělo se začíná měnit, začínám hubnout, sleduješ váhu, že jo, pro mě to byly pořád jenom čísla, dívat se na ty čísla, jestli už to mizí. No a když jsem si všimla, že to začíná jako ubývat, ty čísla, tak vlastně to jídlo jsem začala velice ubírat, až to došlo k tomu, když jsem třeba jako týden nejedla, pila jsem jenom vodu, nebo čaje, kafe, nebo džus, protože džus je sladký, takže jsem měla pocit, že se trošku zaplácneš. A jak si to jako jak toto tělo vlastně týden vydržet nejíst, že jo? Jako chápu, že jsou různý půsty, které lidi drží, ale tady to už je jako extrém. Já si myslím, že mě prostě přeplo. Že mi přeplo v hlavě a paradoxně, a teď prosím, nedělejte to, ale mě bylo hrozně dobře. Já jsem měla tolik energie, vím si, já jsem byla na té konzervatoři a my jsme měli 12 hodin týdně tance. A já jsem to všechno jako dala. Samozřejmě 7. den byl kritický. To si pamatuju, když jsem šla do metra, tak se mi tak zamotala hlava, že jsem ani jako k tomu metru nedošla a to jsem si řekla, OK, stačí. Takže jsem vlastně jako začala zase jíst s tím, že to přešlo v to, že jsem se začala přežírat. Takže to, co vlastně za ten týden to tělo nedostalo, tak jsem potřebovala během 2 dnů jako dostat zpátky. Takže zase jsem se přežírala, nacpávala jsem se. No a zase, že člověk vidí ty čísla na té váze a už to začalo s tím, že vlastně něco jsem snědla. Začal se objevovat ten hlas v hlavě, který mi říkal, tohle jsi neměla dělat. Já chci pro tebe to nejlepší. A potřebovala jsem to dát ze sebe pryč. Jakoby pro mě to bylo něco jako negativního to jídlo. Víš, takže jsi strkala prostě do krku. Tak, ano. Kartáček. To, co prostě, ale většinou to byl jako ten kartáček, že jo. A tam to vlastně jako celý už odstartovalo, kdy už jako, že jsem i tak jsem jedla málo, ale i to s proměnutím blbý jabko jsem prostě potřebovala dát, protože co když se to jako objeví na té váze na druhý den. A s jakou váhou jsi teda začínala, když jsi začala teda podle tebe jako blbnout? Já jsem měla 75 kilo. Moje výška je nějakých 1,62 m, 1,63 m, což jako OK, je to nějaká jako nadváha, ale není to nic jako katastrofálního, co by se vlastně jako nemohlo řešit nějakým mírnějším způsobem. Mm. Teď ty možnosti, a i byly ty možnosti, že jo, nechat si pomoct. Ale prostě v tom mladém věku to člověk, nebo já jsem to vnímala jako tu nejjednodušší a nejrychlejší cestu, jak jako získat tu vysněnou postavu. Takže jsem začínala takto a u té bulimie je to takový, že jo, že ty vlastně jako hubneš, ale zároveň to tělo si ty věci nějaký jako začne ukládat, takže vlastně jsi natekla, jo, voda se ti udržuje a byly to vždycky takový výkyvy, že třeba jsem se dostala na nějakou váhu, já nevím, třeba 65 kilo, potom se to zastavilo, takže tebe jde úplně jako, si chceš vystřelit mozek, že jak je možný, že prostě nehubneš. Chápu. A ty výčetky musely být taky strašidelné. Co já si pamatuju, tak jako ty výčetky na tom byly snad to nejhorší. Ano, ano. To je fakt jako procházka peklem. A vlastně nejkaloričtější je výčetka. Mm-hmm. Já vím. A kolik si toho dokázala teda sníst, když si měla tu bulimii, to přejídání? Tak vím, že některý jako známý, se kterým jsem se léčila jako na té psychiatrii, tak ty bulimičky říkají, že jako stálo je to docela dost peněz, že to potom jako vyzvraceli, ale jako furt nakupovali jídlo. No, a vlastně paradoxně já miluju jídlo. Já jsem jako velký požitkář, já si ráda vychutnávám jídlo, mám ráda dobré jídlo, ale v tu chvíli to bylo takový, že když už jsem se dostala do toho stavu, že jsem potřebovala se jako, řeknu to úplně tak jako lidově přežrat,
tak já jsem byla schopná sníst všechno. 4 hamburgery, do toho, já nevím, milku čokolády, potom ještě přes to chipsy. A to bylo fakt jako strašně moc jídla, takže třeba přes 2000 kalorií jsem dokázala sníst. Ale potom to šlo všechno ven. Takže, a takhle to šlo pořád. Potom, když už jsem se jakoby nějak jakože hlídala, tak jsem to zkrouhla na nějakých třeba 1000 kalorií. Mm-hmm. Ale stejně pořád vlastně jsem vyvolávala to zvracení. Až potom, kdy to došlo do takového stavu, kdy i třeba mé spolužačky si začaly všímat, že ani ne to, že hubneš, ale to, že vypadáš strašně. No, tak jako jo. Na krásu tady ty nemoci zrovna nepřidají. Jo, že vypadáš strašně. A že to přejídání, to zvracení, ano. Že jo, to i pro ty útroby, tak, jako tak. To ty vlastně jako musí. Přesně tak, v krku tě bolí. No. Zuby se ti můžou ničit, ničili se ti zuby třeba? To teda já nemůžu říct, že by to ne, já jsem tohle neměla, ale co jsem cítila, tak se mi menstruaci jsem ztratila. Prsty se mi nedokrvovaly, jo, že jsem byla, pořád mi byla zima. A potom, když už, to si pamatuju, jsme byli v České Třebové, kdy mamka, že dáme si palačinky. A já jsem to nebyla schopná sníst. Protože jsem se rozplakala a říkám, mami, já prostě mám tady to a to. A když jsem jí to řekla, tak jsme plakali obě dvě. A tam se to nějak jako zlomilo, že jsem jako přestala vyvolávat to zvracení. A ty ses proměnil, že ti do toho skáču. Nedostala do fáze toho, že už to jídlo šlo vlastně ven samo, že už to tělo mělo ten dávicí reflex. Jo, to už, ano, to jsem docela přeskočila, ale ano, dostala jsem se do stavu, když už jsem snědla cokoliv, i to jabko, i banán, tak to šlo okamžitě prostě pryč. No, takže to je vlastně jako to nejhorší, protože ty už nedokážeš ovládat, že když tak. Už to jde jako samo, to tělo to vylučuje. A to už, no, to už byl průser. No, takže promiň, teďka jsem tě přerušila, ty jsi to řekla mamce teda. Ano. A tím se teda odstartovalo to, že jsi se šla léčit, nebo co potom následovalo, kromě teda jako samozřejmě maminka asi taky jako z toho musela být strašně špatná? Já tím, jak jsem to řekla té mamce, tak vlastně přestalo to, že jsem jako zvracela, ale samozřejmě pořád to tady bylo, pořád tam byl ten hlas, ale v tom mi také pomohla moje teta, ke které jsem šla vlastně potom i bydlet, což je tady v Praze, odešla jsem z intru a vlastně mi vařila, chystala mi krabičky, všechno mi to vypočítala, to, co jsem jakoby já na ten svůj věk i na svoji váhu vlastně jakoby měla mít, ten počet těch kalorií. A takhle jsme jakoby spolu válčili. Samozřejmě, ten první rok, dva byly tak, potom, jakoby když jsem se z toho snažila dostat, byly takový, že ti zase přepne a zase začneš třeba zvracet, ale už to nebylo tak jako pravidelný, jako třeba po každý jídle. Jo, a to potom nějak, já nechci říct, že nějak to přestalo, ale sama jsem si nějak jako promluvila do duše, kdy člověk si zjišťuje, co všechno se může stát, když budeš pokračovat s tímto. Víš, že a lekneš se, prostě nechceš a hlavně chceš žít, tak, že jo? Chceš tak. Žít jako svůj tvojí vrstevníci. Chceš žít, chceš protože mít, to si budeme povídat, ano. Tak na psychiku to má strašný dopad. Přesně že jo? Tak. Jsou z toho úzkosti, deprese, tak, prostě ano, propady nálad. Ano. Co si pamatuju, já jsem furt brečela nebo spala. Ano, jako, jo? Ano. Ta vyčerpanost toho teď, ano, to, co jsi řekla, jsi unavená. A vlastně já jsem jenom, ano, já jsem se probudila a plakala jsem, protože jsem nevěděla, co se sebou, protože no, vlastně těžké, že nemůžeš. Nebo ne, že nemůžeš, že máš ten problém a zlobíš se na sebe, stydíš se za to. Že prostě toto dokážeš svému tělu samotné sobě jako dělat. A vlastně chceš jako být krásná a myslíš si, že být krásná a šťastná znamená to být prostě hubená. Myslíš, že ten něco jako předurčení toho, teda předurčení, taková ta, ještě jak bych to řekla, Nevadí, já si dám čas. Ne, jestli třeba už takový ty náznaky nezačaly potom, jak jsme se bavili o tom Československo má talent, kdy ty jsi se dostala do finále a vlastně, že byl na tebe upřen taky jako zrak i těch kamer, i těch médií a nebyla si tak hubená jako si teď. Vlastně měla si jako nějaké kilo asi navíc. Tak jestli třeba to, že i lidi byli zlí, tak kdy prostě jako řešili tvoji postavu, byť jsi byla ještě dítě,
Jestli to třeba bylo už jakoby už v té hlavě ti třeba jako něco jo, se jo, ti jo. tam jako dělo. Já si myslím, že to byl možná takovej ten spouštěč. Takový ten malej čudlík, který se mnou vlastně jako táhl až po tu konzervatoř. Kdy člověk v těch 14, nebo to dítě, když o sebe čte, že já nevím, co to, vypadá jak bulldog, vypadá jak šrek, nebo že je tlustá, nebo že je hnusná, tak o sobě začneš jako pochybovat a ptáš se tý mámy jako, pardon, ptáš se tý mámy, že mámy, fakt jsem tak jako vošklivá, voškaredá, fakt jsem jako, mě se chce až brečet, když no, o tom, ty když byla si tak na to roztomilá, vzpomenu. já jsem tě hrozně fandila, to neříkám, že tady tak spolu točíme podcast, ale holčička s culíčkama mě dostala. A ptáš se sama sebe, nebo i tý mámy, jako fakt je to tak jako zlý. A samozřejmě jako je to tvůj rodič a máma, jako, tak, jako samozřejmě ti řekne, že ne, ale ty stejně prostě máš v hlavě to psaní od těch lidí. Jo, takže je to těžký. Je to těžký se a obdivuju lidi, nebo ano, obdivuju lidi, kteří si tímto třeba prošli a jsou zatím. Já třeba, nebo vlastně nevím, jestli jsou takový lidé, co to ono bohužel dokázali. Starý těch jako nemocí to máš na celý život. Tak. To už bohužel máš v té hlavě, akorát je na tobě, jak to udržíš tak, pod pokličkou, tak. Nebo jestli tomu dáš prostor, aby to znova vypuklo. Ano, ano. Ale je to strašně těžký, až ty jakoby, že jo, jsi zpěvačka, jsi vidět na očích, teďka Stardance, všechno tady to, takže, že jo, tak lidi řeší na sociálních sítích většinou to, jak kdo vypadá. Samozřejmě. A ty sociální sítě je jako to největší peklo. Já zároveň mám ráda sociální sítě, protože je to vlastně ten nejjednoduchší způsob, jak kontaktovat ty lidi, jo, říct jim o tom, já nevím, vychází mi album, nebo aha, teď sedíme tady na Vyšehradě, povídáme si, pijeme kávu, ale zároveň je nesnáším, protože tam myslíme si, že můžeme všechno, že si můžeme dovolit ke všem všechno, ale ono to tak není. No, zvlášť anonymní tady uživatelé, kteří opravdu chtějí vyloženě jenom přesně ublížit. Tak. A ty jsi taky jako člověk z masa a kostí, nejsi ten přelud na té televizní obrazovce, ke kterému si můžeš dovolit všechno a kopnout do něj. Přesně tak. A to, že, ano, vlastně jsi to řekla hezky, že to, že jsme na obrazovkách, anebo že nás lidé vidí někde na koncertě, nebo takhle, nebo filmy a tak dále, že i my máme ty city, i my můžeme udělat chybu, i my prožíváme nějaké jako svoje trápení a to možná kolikrát ti lidé nevidí, nebo si to nemyslí, že jak se říká, že život gombička, ale není to tak. Každý máme svoje bolístky a i já třeba doteď mám to, co mě napadne první v hlavě, když třeba, já nevím, jdeme točit videoklip nebo máš před focením. Aha, musím přestat jíst. Jo, takže i já s tímto doteď jako bojuju a povídám si, jak zprostí magor sama se sebou, s tím hlasem, kdy už na něho křičím v té hlavě, že můžu to říct? No jasně. Jít do prdele a už mě nech bejt. Že nebudu tě poslouchat. A funguje to? Někdy jo. No, ale tak to je dobrý, že? Někdy jo. Někdy to fakt jako zabere, že ho jako utiším úplně a vypne se. Ale je to těžký. A kdy jsi naposledy zvracela? Jak je to dlouho? Třeba před půl rokem. Před půl rokem, kdy jsem taky jako měla nějaký svůj jako zase stav, kdy to vypadalo tak, že zase do toho spadnu. Nebo jinak, prostě přejedla jsem se, extrémně jsem se přejedla. A bylo mi, zaprvé bylo doopravdy zle z toho. Takže první, co bylo, jako ta myšlenka, že zaprvé, že si chceš ulevit, aby ti bylo líp. A za druhý zase ten hlas, to jsi neměla dělat. Jasně. Takže před půl rokem tohle jsem udělala. Nesnáším se za to. To nemusíš. Zlobím se na sebe, protože já chápu ty výčitky, nechci rozumím, to dělat. Ale zase jako nesmíš to vyčítat, to není nic, co by se jako no, to není to chyba v tobě, to už je prostě bohužel ta psychika musí se na tom pracovat, ano. No a já věřím, že se z toho dostaneš. Ty máš i partnera, budeš se vdávat. No. Co vlastně na to tvůj partner, jak to vzal tohle? Tak samozřejmě jsme to řešili. Ví o tom, zase ví o tom všichni, ale těžko se to jakoby někomu takhle, samozřejmě jeho to hrozně mrzí, že tohle to třeba jakoby mám nebo řeším to v sobě,
A vlastně kdykoliv, že jsme se třeba o tom bavili, že je ten problém, tak mi řekl, že kdybych s tím začala, že mu to mám jako prostě říct a komunikovat o tom, ale ono je těžký se o tom bavit, jako jo, že ne, že jsem si to nechávala pro sebe, to vůbec ne, ale je těžký vůbec o tom jako mluvit, když ty sám s tím, jakoby, víš, co myslím, jako bojuješ, takže je to jako náročný a samozřejmě, když člověk začne hubnout, ale vlastně jakoby tím zdravým způsobem, teďkon třeba, nebo tím sportem a toto, tak už první věc je, jsi zdravá? Jo, jsi v pohodě, jako neskoušel jsi to, říkám, no jasně, ne, no, jako protože neblbněte. Lidi už jako mají strach, bojí se, že já jsem to třeba viděla i u svých rodičů, že jo, že mě hlídali prostě, až to bylo jako nepříjemný. Jo, že jsem se domů musela i vracet na jídlo, jako na svačinu, ano, aby, a ano. Měla jsem všechno, točilo se okolo jídla vlastně de facto. Ano, já říkám, ano, já chci ano. Ale fakt jako žít prostě, jo, bez jo, toho, jo. abych pořád musela myslet Ano, na co budu mít ano. k obědu, co budu mít ke svačině a Ano. kdy si to dám. No, Tak, tak. takže já ti rozumím, sice teda jako mě to nesklouzlo potom do té bulimie, ale právě znám pár holek, které se z toho léčily a vím, že to není žádná sranda, protože... Ne, je to jako... Já bych možná ještě řekla, že to je snad daleko horší než ta bulimie, teda anorexie. Je sice anorexie je zrádná v tom, že najednou ztratíš strašně moc jakoby té váhy, Ano, můžeš ano. vyhladovět, ale nejsou tam tak obrovský výčitky z toho přejídání. Víš, že co mi teda vysvětlovali holky, já nevím, jak jsi to měla ty nebo máš, že vlastně, že po tom přejídání přijdou právě ty šílené výčitky, že se Tak, neudržela. ano. No, já vlastně, když jsme se o tom i bavili s tou koučkou, kterou vlastně mám, tak to je jako by ta bulimie plus vlastně jako nějaká jako mentální anorexie, kdy ty vlastně jako už tak jíš to minimum Vlastně to vyzvracíš. a stejně prostě musíš žít. A nebo já to cítím u sebe, když mám hodně práce, tak vlastně jako, a já ani nemám hlad, jo, že se musím nutit jíst, že musíš to sníst, protože potřebujeme to, musíme jíst, jo. A taky prostě, když jsem teďkon třeba si stoupla na váhu a viděla jsem tam 53 kilo, říkám, fú. A sama jsem se lekla, protože jsem v životě tuhle váhu neměla. To je ale hodně málo. Jo, a říkám si, OK, tak tohle není dobrý. Tohle není dobrý, nechceš prostě, chceš fungovat, máš před sebou krásný projekty, chceš být zdravá, chceš mít jednou děti, chceš, a hlavně chceš, to, co říkáš, hlavně chceš žít. Takže jo, taky proto třeba mám, jak jsme se i bavili, že mám ty krabičky, které prostě mi každý den vozí, mám to jídlo prostě připravené, jenom to hodím do tašky, buď si to člověk ohřeje, ale i studený to člověk kolikrát sní, jo, a to mě jako hrozně baví. A hlavně na tom to, že mě baví ochutnávat jako jiný jako věci, že třeba jako vegetariánka, tak člověk si myslí, že jenom taky tofu, ano, že tofu nebo toto, ale jsou tam takové věci, které jsem jako v životě nejedla a je to prostě jako super, takže to mě jako tak baví. To je skvělý. No. A přemýšlela jsi někdy nad odbornou léčbou, jako že bys třeba šla na psychiatrii nebo měla svého psychiatra? Já jsem měla jako, nebo docházela jsem k psychiatrovi, psychologovi, nazveme to taky takto, i psychiatrovi, ale to byly takové jako pauzy mezi tím, víš, že člověk si myslí, a už jsem zatím, už je to dobrý. A zase člověk do toho spadne, jo. Takže mě teď vyhovuje ta moje koučka, která je zároveň má jako vystudovaný, nebo je vlastně jako psychiatrička, psycholožka zároveň. Jasně. A dělá i toto, že vlastně pomáhá těm vlastně komukoliv, jak je to porucha příjmu potravy, anebo ti nastaví, že chceš zhubnout, nebo potřebuješ přibrat, nebo jenom tak potřebuješ si s někým popovídat. Takže to je takový jako jeden člověk v jednom všechno. A to je na tom super. To je skvělý. Někdy ty poruchy příjmu potravy nebo prostě jakékoliv duševní onemocnění provázejí i jiné ještě jako duševní nemoci, nebo třeba hodně se to kombinuje třeba se sebepoškozováním. Měla ty si někdy jako v hlavě to, že bys se chtěla třeba říznout, nebo něco si udělat? To asi ne. Ne. K tomu ne, to ne. To můžeme nazvat jakoby tím, že člověk vyvolává to zvracení. Už asi, to je vlastně no, tak jako to je vlastně sebepoškozování. No, je to jako, velké jako sebepoškozování. Ale že bych se jako řezala, nebo já nevím, pálila, nebo já nevím, co všechno se dá dělat. To ne. A kdo je ti největší oporou? Pro mě to jsou hlavně všichni mý blízcí. Ať je to rodina, přátelé, partner, lidi, se kterými pracuju a věřím mi, to je moje podpora. Protože víš co, já jsem měla vždycky hrozný problém se jako otevřít lidem. Že jsem se bála, že mi někdo ublíží.
ale teď jsem nastavená tak, že já nechci být uzavřená. Já potřebuju lidi. Já jsem si myslela, že zvládnu všechno sama vždycky. Mm-hmm. Ale teď si uvědomuji, že potřebuju lidi, potřebuju přátelé, potřebuju mít dobrý lidi, nebo to, jestli jsou dobří, to potom člověk pozná, jestli se člověk spálí nebo ne, ale já jsem šla do toho s tím, že jestli se mám spálit, tak se spálím, ale nechci být už uzavřena, už ne. Asi úžasná, že jsi šla s tady tím tématem ven, protože si myslím, že to jako mnoha holkám může pomoct, že jsi tak odvážná. Opravdu je to odvaha tak, jít takovýhle, že když jsi mediálně známa. Takže jo, tak je to o to těžší, ale děkuji ti za to a děkuji, že jsi byla hostem mého podcastu. Já moc děkuji. A budu se těšit, že teda půjdeš se mnou na tu besedu pro ty děti v Motole, na té psychiatrii. Ano, já bych hrozně moc ráda a já doufám, že to vyjde a uvidíme se tam. Skvěle, děkuji moc. Děkuji taky moc. A vám přeju hezký poslech a hezký den.